Zebra. Zvíře, které si představíte při vyslovení slova zoo a které pozná díky svému pruhovanému vzhledu téměř každý. Jedna věc ale byla pro vědce dlouhou dobu záhadou, a to smysl jejího zbarvení. Nám to možná může přijít samozřejmé, ale z evolučního hlediska není jasné, jaký přesný účel tyto pruhy plní. Pokud vás tedy někdy zajímalo, proč má zebra pruhy, tak dnes se to dozvíte. No tak trochu. V dřívějších dobách padaly návrhy, jako je například snaha zmást predátory. Mnoho zvířat má zvláštní zbarvení, aby je nebylo možné lehce odhalit, jde o takzvanou kamufláž. Zvířata, jako jsou různí noční motýly, ještěrky nebo třeba polární liška, mají barvu těla uspůsobenou barvě okolí, díky čemuž je velmi těžké je odhalit. Zebra na druhou stranu má tělo pokryto zvláštními černobílými tvary, které ruku na srdce v africké savaně zas tak nenápadné nejsou. Další návrh bylo využití pruhů ve stádu, kdyby postavení jednotlivých zeber mohlo zmást útočníka. Ten by díky pruhům hůře odhadl velikost, vzdálenost a rychlost zebry, podobně totiž sloužila kamufláž na lodích. Studie z roku 2015 však tento návrh nepodpořila, podle ní jsou lvi velice úspěšní a z měření na 16 různých místech v Africe vyplynulo, že při lovu zeber jsou lvi úspěšnější než při lovu ostatních zvířat. Kamufláží to tedy asi nebude. Dalším návrhem bylo zbarvení za účelem rozpoznání se mezi sebou. Zvláštně zbarvení jedinci by mohli mít převahu při rozmnožování. Zvláštní zbarvení sice funguje například u ptáků, u nich jsou však zbarveni převážně samci, kteří se snaží svým vzhledem zaujmout potenciální partnerky. U zeber je však zbarvení stejné, a to bez rozdílu pohlaví. Například divocí koně žádné takové extrémní zbarvení nemají, a přesto se bez problémů rozpoznají. Tato varianta tak také není směrodatná. Během studií zeber byly zkoumány desítky faktorů, jeden z nich však vyčníval. Důvodem by mohla být spojitost mezi zebřími pruhy a výskytem krvesajícího hmyzu, který přenáší nebezpečné choroby u zeber a koní. Na toto poukazovala studie maďarských a švédských vědců. Zjistilo se, že řídká srst a slabá kůže zeber je proti těmto parazitům nedostatečná. Vědci tak během testu zjistili, že různé zbarvené a tvarované pruhy či fleky na kůži měly rozdílné vlivy na množství parazitů, kteří dosedali na testovací subjekty. Toto je dáno způsobem, jakým fungují oči mouchy. Jejich oko má jen dva zrakové pigmenty, jeden reaguje na zelené a žluté světlo a druhý na modré a ultrafialové světlo. Moucha tak nevidí červenou barvu, vidí rozmazeně, avšak dokáže vidět polarizované světlo. To je takové světlo, které kmitá v jedné rovině. Toto se využívá například u polarizačních brýlí. A toto světlo se od tmavého povrchu odráží jinak než od bílého. Experiment pak ukázal, že hmyz přitahovala nejvíce tmavá barva, následně bílá, a nejméně přitahován byl právě černobílými pruhy. Toto však není stoprocentní důkaz, jež by vysvětlil původ zebřích pruhů. V současnosti se ale jedná o to nejlepší vysvětlení, které máme, a je alespoň podloženo reálnými údaji. Dámy a pánové, já doufám, že jste se díky dnešnímu videu něčemu přiučili, a pokud mě chcete podpořit, můžete tak udělat například tím, že se podíváte na zajímavé pořady ze stránky MOL TV, odkazy na to máte v popisku videa. Tím, že se na ten pořad podíváte, se něco dozvíte a zároveň mě finančně podpoříte. Tak to je za mě všechno, já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.